Ahoj, já jsem Oli, dneska se hlásím z mé knihovny, tedy knihovny mne a mojí sestry. A chci se s vámi pobavit o záchranných oborech, pokud se hlásíte na medicínu. Tak a já bych to první chtěla trošku rozdělit, protože když se hlásíte na medicínu, tak samozřejmě chcete se dostat na medicínu. Ale je hrozně příjemný mít takovou jistotu, že když jdete už přijímačkám, že víte, že jste třeba někam přijati. To se každému nepodaří, protože když se hlásíte na medicínu, tak jenom na dneska jako kdyby pořád berou nikam na průměr, takže málo, někteří z vás už třeba budou přijati na průměr, ale ono si myslím, že v následujících letech bude stejně klesat množství oborů na těch lékařských fakultách, kde vás na ten průměr vezmou. No a tím pádem, jako když jdete potom k těm testům, tak když máte tu jistotu, že už máte doma, jste přijati z nějaké třeba jiné univerzity, že je už příjemnější dělat i ty samotné přijímačky, protože tak nějak psychicky vás to podrží. No a teďka, které univerzity třeba u nás v Česku berou bez přijímaček? Tak to je tedy ten první typ záchranných univerzit nebo záchranných přihlášek, které byste si měli dát. A jelikož budete prostě přijati, aniž byste tam museli jít, a jenom na základě toho, že máte dodělanou střední školu, tak vás vezmou. Tak asi bych první řekla to, že je nejlepší si vybrat ty obory, které nějakým způsobem souvisí s těmi třemi předměty, to znamená chemie, biologie a fyzika. Mohu mluvit pouze za, řekněme, chemii a trošku možná biologii, protože mým oborem je biochemie, nebo studovala jsem ho a dělala jsem v molekulární biologii, takže pro mě tohle je asi ten nejbližší. Za fyziku nemůžu úplně jako kdyby, moc jako kdyby toho říct. Ale třeba VŠCHT v Praze, Vysoká škola chemicko-technologická, tak ta bere na, asi když řeknu všechny obory, tak bude správně, že bere bez přijímaček. Teoreticky to je teda jedna možnost, na co se, kam si dá tu přihlášku, abyste měli jistotu, že jste někam přijatí. A těch oborů je tam mnoho. Zase, když jsem psala na Instagram takovou anketu, kam jste si podávali, nebo kam si moji studenti dávají ty záchranné obory, tak tam těch oborů všech to bylo docela dost. Škola to není úplně lehká, ale jelikož pokud to berete jenom tak, že prostě potřebujete třeba, kdybyste se nedostali a potřebujete tam rok být a budete se zase připravovat, tak si myslím, že je to výborná škola. Jakože ta možnost. VŠCHT to má hodně těch chemických oborů, které jdou hodně do toho použití průmyslu. Jsou tam strašně zajímavý obory, kde se třeba učíte vařit pivo, dělají se tam hodně i jako kdyby vědecký obory, nevím, třeba o kosmetice, o parfumerství, o nějaký analýze potravin, forenzní analýza, čili těch možností tam je plno. Zase, pokud byste chtěli s něčím poradit, něco se vám líbí a nevíte, co to znamená, napište dolů do komentářů, buď to vám to vysvětlím já, anebo se třeba zeptám někoho, kdo tam studuje, aby vám třeba k tomu více napsal. Tak, to je teda VŠCHT. Dále na různých v českých univerzitách máte fakultu přírodovědskou a tam jsou ty naše obory, to znamená ta biologie, fyzika a chemie zastoupeny ve velkém. Tam už jsou i některé specifické obory, já teďka si každý rok jako se koukám hlavně na tu olomouckou, protože od tam, nebo tam jsem studovala, je to moje alma mater, čili tam se dá podat přihlášky třeba na fyziku, kde vás taky berou bez přijímaček. Jsou to opět docela dost vědecké obory, ale bez přijímaček tam berou. Čili tady už třeba pracujte s tím, ve kterém městě by bylo fajn třeba rok strávit, než se zase budete hlásit na medicínu, takže třeba vybírejte prostě z té Olomouce, Brna a Prahy. Máme tady, neříkám, že všechny obory na přírodovědské fakultě mají bez přijímaček, to není pravda. Nikde, ale přijímačky vám třeba odpustí za dobrý průměry v určitých profilových předmětech nebo za účast na sočkách, olympiádách, v národních kolech. Jo, takže zase tady už musíte trošku prostudovat, ale zase ta nabídka je velmi, velmi zajímavá, takže třeba koukněte na to dané město, kdybyste třeba chtěli strávit rok, pokud to na tu medicínu nevyjde. Tak, no a to je teda to jsou takové ty obory, které teda najdete bez přijímaček. No a potom druhá možnost je, že se chcete prostě dobře připravit na nějaký ten profilový předmět, ať už si vyberete ten, který vám třeba dobře šel a baví vám, nebo naopak ten, který ne, tak můžete se hlásit na nějaký více vědecký obory. Stále to znamená ty přírodovědské fakulty, jsou to třeba, já nevím, třeba obor genetika, molekulární biologie, biochemie, může to být třeba, nevím, optika, to znamená třeba fyzika čistá nějaká. To už záleží dost na vás, ale pokud jste třeba neměli nějaký tyhle ty
dobrý, velmi dobrý výsledky na střední, tak tam přijímačky dělat budete. Asi se myslím, že kromě té genetiky molekulární biologie, tak pořád ta pravděpodobnost, že se tam dostanete, je mnohem vyšší než třeba na tu medicínu. Jo? To znamená, že tam není ten převis tak obrovský i na ty lékařské fakulty, ale je dost pravděpodobné, že ty přijímačky dělat musíte. Tak to je tady ten druhý typ oboru. To znamená, ten první byl, kdy se dostanete bez přijímaček, ten druhý je, že se budete hodně do hloubky třeba věnovat nějakému, jako hodně vědecky, půjdete do hloubky nějakého předmětu, možná budete dělat přijímačky, možná ne. To už si musíte prostě na té dané, na tom daném oboru nebo fakultě nastudovat sami. Třetí tip. Fakult, na které byste se měli hlásit a dá se to považovat za záchranné obory, jsou určitě ty pedagogické, nebo pedagogické fakulty. Ono totiž, to je vlastně nakonec tam, kde jsem skončila já, ve smyslu tom, že mě hrozně baví učit. A já mám sice vystudovaný vědecký obor, ale asi kdybych si znova vybírala, tak bych možná šla na nějakou pedagogickou fakultu. No a pedagogická fakulta je o tom, že studujete nějaký dvojobor, takže pokud se chcete třeba ještě buď už zůstat, anebo prostě i kdybyste se připravovali za rok znovu, tak budete mít vlastně dva obory, to znamená třeba byste si vzali biologii, chemii, to je častý obor, nebo třeba matematiku, fyziku, no tak se budete připravovat zase na ty přijímačky, anebo se budoucnu z vás stanou středoškolští učitelé. Tak, to znamená, to je tento první tip. Prostě hlásíte se, chcete mít jistotu a pokud se tam nedostanete na tu medicínu, tak prostě na rok půjdete někam jinam a budete se stále připravovat, procházet modelovky a budete se připravovat znova, že budete dělat přijímačky na medicínu další rok. No a teďka druhý možnost záchranných oborů asi už se nedá pojmenovat úplně jako záchranný, ale jsou to obory, kdy už si řeknete, tyjo, já když se teda teďka už na tu medicínu nedostanu, tak prostě už chci někde jako studovat. No a tady je jasné, že když chcete na lékařskou fakultu, tak chcete asi nějaký aspoň trošku příbuzný obor, který když vám kdybyste teda na tu medicínu už to doma neskoušeli, tak aspoň budete pořád v těch pomocných profesích jako souvisejících s medicínou. No tak bych to zase rozdělila, když půjdeme úplně nejblíž k té medicíně, tak lékařské fakulty nabízejí kromě všeobecného zubního lékařství a nabízejí další obory, jako je třeba fyzioterapie. Přijímačky jsou úplně stejné, ale zase jako kdyby píšete úplně stejné testy, ale na základě toho bodového hodnocení se prostě přiřadíte do toho, jestli se tam dostanete nebo ne. Znamená, že třeba počet bodů, který by vám nestačil na medicínu, vám může stačit na tu fyzioterapii. Čili to je jedna z možností. Jo, to znamená, jsou to různý obory, je to nějaká třeba adiktologie, fyzioterapie, určitě jsou nějací nutriční terapeuti nebo nějaké další možnosti na těch lékařských fakultách. Bude to hodně souviset s medicínou. A je to teda určitě jako, prostě je to možnost, pokud by ta medicína nevyšla a už byste ale chtěli už někdy zůstat a opravdu dlouhodobě studovat. A dále jsou obory související s medicínou třeba na vyšších odborných školách, je to třeba diplomovaná sestra, porodní asistentky, jsou tu prostě další možný obory, není to třeba přímo vysoká škola, ale vyšší odborné vzdělání byste měli. A to jsou další možnosti, které můžete zvolit jako další budoucí studium. Takže to jsou ty hodně související s tou medicínou. No a potom, když půjdeme na další obory, a to jsou třeba vědecké obory, tak vlastně vy se oklikou do té nemocnice můžete dostat. Ale nikdy nebudete jakoby pacienty léčit, ale vy naopak třeba budete někde v laboratořích vybíjet léčiva nebo budete studovat mechanismy různých nemocí. Což si myslím, že může být pro některé z vás jako dost zajímavá alternativa k tomu, kdybyste na tu medicínu nakonec nešli. A to byl třeba i můj původní záměr, že pokud bych studovala, protože já jsem studovala vědecký obor biochemie, tak když jste biochemici, tak se třeba do klinické biochemie dostanete a můžete pracovat na třeba nových analytických metodách na třeba detekci genetických onemocnění. Jo, takže vy se vlastně do té nemocnice, do té medicíny můžete dostat takhle oklikou, když budete studovat nějaký vědecký obor. A vědecké obory většinou v České republice najdete na přírodovědeckých fakultách. A jsou to už, jak jsem už teďka v tom předchozím výběru zmiňovala, to jsou třeba ty genetiky, biochemie,
genetické inženýrství, může to být molekulární biologie, jsou to další, má to dneska hromadu názvů, ale ve skutečnosti je to třeba úplně to samé. Takže tady je třeba, abyste byli ten typ člověka, který prostě jde rád hodně do hloubky, rád jde do těch teoretických různých hladin, třeba chemie, když už jdete do Schrödingerovy rovnice, když už se snažíte chápat trošku, ochápat, naučit se něco o kvantové chemii, nebo když jdete opravdu do hloubky třeba mechanismů, jak fungují transkripce, replikace v buňkách. No a budete pracovat v laboratořích, budete tam trávit svůj volný čas a budete třeba objevovat nové nějaké mechanismy, nové nějaké látky. Je to prostě velmi zajímavá část vědy. Není vhodná pro každého, ale jako tou oklikou se prostě do té medicíny takhle můžete dostat. Tady jako moje doporučení, já si myslím, že pokud máte nějaký cíl a dělali byste tu vědu, tak je asi jedno, kde vystudujete. A ono totiž velmi často přes ty vědecký obory se dostanete i do zahraničí, takže na té vědě, jako prostě, když se budete nějakým způsobem během těch let studia profilovat, tak prostě můžete potom si vybírat asi kdekoliv. Takže to je třeba, o tom se klidně můžeme pobavit, takže klidně napište tady nebo na Instagramu. Je to věc, o které se ráda samozřejmě bavím, protože je to místo, odkud jsem jako tak nějak jako vyšla i já. A případně vám můžu sehnat třeba nějaké kontakty, které vám více o těch vědeckých možnostech poví. Tak to jsou tedy ty vědecké obory. No, takže to je s tou medicínou takhle. Bych jenom strašně ráda řekla důležitou věc. A ono, pokud se hlásíte poprvé, tak jenom berte, že ty statistiky jsou dost tvrdý. Prostě na průměrně se na medicínu dostane mezi 10 až 15% na některých fakultách kolem 20% uchazečů, kteří se tam hlásili. To znamená, že plno z vás, co na to máte, co jste velmi inteligentní a co na medicínu patříte, se prostě první rok nedostane. Neměli byste propadat panice, neznamená to, že opravdu, když tam prostě z vás poprvé nevezmou, že jako OK, tak asi tam nemáte být. To není pravda. Není to žádná ostuda, je prostě tolik známých lékařů, kteří se vůbec jakoby netají tím, že se třeba dostali až na podruhé nebo dokonce i na potřetí. Takže nepropadejte panice. Proto vlastně jsem se rozhodla natočit toto video, jelikož ten záchranný obor vám první jako kdyby tak nějak dá takovou tu jistotu, že OK, aspoň nebudu muset nic řešit, nebudu rok bez ničeho. A dal jsem si přihlášku na nějaký záchranný obor a zkusím to prostě další rok. Jo, takže teďka do konce února, nezapomeňte, podávají se přihlášky na medicínu, a tedy i na ostatní té fakulty, ze kterých se teďka snad vyberete nějakou tu záchranu nebo nějakou další, řekněme, plán B a C. A nepřehánějte to s těmi záchrannými obory, přihlášky nejsou moc levný, takže zase až jich nemáte třeba, já nevím, 5 zbytečných jenom záchranných oborů, radši ty přihlášky dejte na různý lékařské fakulty a k tomu prostě třeba jednu tu záchranu. Měli byste jenom vědět, že pokud to selže, pokud letos prostě se nedostanete na medicínu, tak další možnost, kterou můžete ale řešit až během léta, je, že vlastně se můžete hlásit na takzvaná pomaturitní studia. Já totiž učím v mnoha různých kurzech v České republice, takže to je třeba oblast, ve které jako těch zkušeností v současnosti mám nejvíc. Pracuji opravdu s extrémně chytrými lidmi, motivovanými, takže v žádném případě to neznamená, že když se nedostanete letos, že prostě příští rok to zase nevyjde. Naopak ty šance se vám zvyšují. Takže to teďka ale nespěchat, čili teďka řešte to, že se musíte přihlásit na nějaké ty školy, musíte ty přihlášky mít. A potom, kdyby náhodou to nevyšlo, určitě během prázdnin si udělám video k tomu, třeba jak si vybírat pomaturitní studium, nebo na co si dávat pozor, a případně udělám rovnou rozhovory třeba se svými studenty. Takže nezapomeňte na to, že se máte přihlásit i na nějaký ty záchranné obory. Pokud ještě nejste rozhodnutí, napište určitě do komentářů, pokud vás třeba zaujal nějaký obor, nevíte, co znamená, co byste z toho třeba mohli dělat do budoucna, tak určitě se k tomu nějak vyjádřím, případně teda někoho seženu a dělá napíše. A tady se nezapomeňte kouknout, jestli se připravujete na medicínu, tak se koukněte tady na moje video, které jsem připravila na to, co dělat pro to, abyste se co nejlépe připravili na chemii a na test z chemie. Tak díky, že mě sledujete, a dejte like a dejte určitě sledování dole a koukněte i na můj Instagram.